Nic v životě netrvá věčně. Ale některé věci přesto vydrží déle. Norton Quantum vydrží déle. Norton Quantum je nová generace ultratenkých řezacích kotoučů, využívajících revoluční, patentově chráněné pojivo v kombinaci s novým brusným zrnem Norzon Plus. Tato unikátní kombinace přináší výjimečný nárůst výkonu kotouče. Řezné kotouče Norton Quantum díky revoluční výrobní technologii vydrží mnohem déle než jakýkoliv jiný kotouč. Toto přímé srovnání ukazuje, že Quantum vydrží dvakrát déle než jiný špičkový kotouč. Vedle výjimečné životnosti se kotouče Quantum dále vyznačují rychlým a velice přesným řezem. Výsledkem je rovný řez bez otřepů. Kotouče Quantum jsou zřetelně tižší a méně práší než jiné kotouče. Redukce prášivosti je názorně prezentována při porovnání 1 mm silného kotouče Quantum s kotoučem tloušťky 3 mm. Kotouče Norton Quantum byly zkonstruovány jako nízkoenergeticky náročné, tedy výsledkem je nižší spotřeba energie při řezání než u jiných kotoučů. Quantum samozřejmě nabízí uživateli další výhody. Nejnižší náklady na řezání, rychlý řez, přesný řez, nízké vibrace, nižší úbytek řezaného materiálu, čistý řez bez popalů. Norton Quantum. Nová generace technologie řezných kotoučů.